Není ve městě. Pičo, Dobrý, jasně. takže to konce neděle bude mít čas, jakoby ještě. Pokud nebude tady to konce neděle, tak jako píšu jední bohynce, vole, se kterou si píšu skoro furt. Napiši. Bohyně. No, bohyně. No, tak bohynce, vole, no. Bohynce. Já říkám bohynce, když ti to sere. Bohemka, to... vole. No, bohemia, vole. Má jakoby čas do neděle, pokud nebude tady do neděle, tak bude mít jakoby Bahamy plus chcípna. A koho chcete profesovat teda? Já bych mu dal Zanzibar. To je nejhorší to, že my jsme měli teďka tři lidi a všichni najednou, že no, buď nejsou ve městě, jeden se prej zabil a tenhle druhý se taky neukazuje, vole. Jo, to je prostě furt dokola, ty vole. Neprdel, my jsme měli zabít dneska ještě jedno týpka a on radši zabil sám sebe, protože to zametal, takže zabil sám sebe místo toho, takže mám možná tě ještě včera sral, 15, Viktor. Prostě začal zametat a najednou, že zabiju. Já jsem psal, že najmbel, že to je kurva. No, no. Jak jsme mohli napsat nejmile, že mrtvej. No dobrý, to teď nevržit. Po smrt nejmile, že jo, samozřejmě. Ho poslal do hrobu, pod kytky. Ho tam zakopali s dopisem, ty pičo. Ne, počkej, tak jsem šel daleko. Počkej, že jsme netencej písek. Těsně předtím, než to udělal. Čete, mě poslal nějaký Karel. Mě poslal 50 korun na pivo, není to nikdo z vás, že to je nějaký Karel, ha? Tu trávu. Není to nikdo z vás, že to je nikdo, který poslal pane... Tím, že vole, prostě každý to obchází, tohle, to už začíná pěkně mrdel. Měli jsme mít tyhle takových já akcí teďka a všichni se nás vyjebali tady tím, no. Jdu do piči. Není možná. Nevateřená Bahama, že? Nemám prachy na to. Víš co, jak se bude chlasačka, vole, očivně. Nový bar otvírá. To co je za bar? Máš na TikToku nebo kde? Okay. Na zlatých, no, asi logicky. Tak jako na TikToku taky. Jaký bar je? Nový bar otvírá v 7. Co já vím, píš, není ten jaký bar otvírá. Počkej. Tak nový bar, ne snad? Že je napsaný nový. Ale že je nový. No, prosím. Na Čepero bílá hubo. Hele, já jsem slyšel, že se otvírá nějaký nový bar, ale nevím kde. Nový bar na pláži, když tak. Na jaký pláži tady pláží, vole? Číslo postavití hned ti řeknu. Jak... Já... 692. 692, okej, okay, dobrý, čuju se vám. To není nový. 692, kde to je? Na pláži. To je hlavní pláž, umala, pod malem. Kousek od našeho baráku, ne? Jo. Někde tam. Jo, už jsem to našla. Tak asi tady taky není. Je pravda, no, na čeho jsem bez zapomněl, ty vole. A divný, vole, mohli jsme mít o tolik akcí a náhodou, vole, ty ani. Zajímavý, zajímá mě proč, no. Jo, mě vážně, že proč, ty vole. Taková, no, ale... Já si fasnul, jako debla normálně na ulici, vole, abych aspoň dobrou náladu, nebo nevím. Si můžeš to udělat takhle, děláš prachy tím, že ho prostě pak dáš jiným lidem, že jo. Tím, že si prostě praskáš, jako. Na zlatých stránkách. Tak já jsem na zlatých stránkách teďka, že joint, tak pojďme. Jo, mohli bychom zajít do hudu, viď, takhle třeba, vole, a zeptat se, jestli nějaký to. Můžeš taky, jo. Já jsem bílej, do hudu nejdu. Já jsem taky bílej. Já jdu, ach, já rád mlátím. No, správně. Ach jo. No ale fakt, zeptej se Barney, jo. Jo, Magor. Ty vole, blázeň. Vy jste si nás nepopletli. Zbývaj tebe to jedno, Černoch jako Černoch. Znáš tady Černocha. Ne, tak ty máš furt cíko, že v hubě, takže to je v klidu. Čiže, poznáme. Kdo chci zmlátit? Ellison chce tady mlátit naše Černochy. Ne, chci někoho zmlátit. A co jsi mi udělal? Někoho. Nic si neudělám ti, protože jsi černej prostě, ne? Já jsem neřekla, že ho. No proč ho nechci zmlátit, vole. Já je dobře, tak to jo. Tak co bude? Jdem do baru? A je tam furt otevřený nebra? Tak volal jsi tam, ne snad. Jo, myslíš tenhle bar, no tak jdem. Ale máš no, Nikol. Jako ten na té pláži? A jo. No. Já se okay. Divím, někdo se zbudil. Ale jsem nechtěla si ty hadry od Nikol. Jo, já jsem se je neumožil. Jo, jak? No na akci, že jo. Mám, ne, že? Ale přilešte se něčeho hezkýho, vole. Jo, no. Jo. Já jsem svůj klasiku. Hej, potřebuji zaměstnat někde. Mám 5000 na účtě. Zaměstnej mě v tom. Nemám peníze. Máš bar, vole. Ale to řeší Ellison, ne já. To je ta bloňata, že? No. Tak to domluv ty, ne? No, já si to domluv sám, vole, mě vždycky zmrdá.
pěkně kecáš. No to mě vždycky zmrdá, vole. Jak chceš. Musíš se s ním mluvit, ty vole. Jo. No ideálně by bylo, kdyby šel do nějaký dílny a získal nějakým potřeba do Redlineu, vole. No, tam se chtěli do, oni říkají, že mají zavřený nábor. No tak když někoho zastřelíš, tak jim bude chybět mechanika, pohoda. No jo, to mě nenapadlo. Já si musím taky nechat opravit to, než se na ty vole, za mě sere, že jsem ho rozmrdala tak rychle. Hned první den, vole. No právě. A ještě i Audinu musím ty vole po šéfy. Jedeme na. My už jsme na cestě z Elison. Okay. Chtěl by to začít dělat nějaký akcičky v nelegálce, chat. To si schválí. Počkej. Ne, spíš ne. Jak myslíš, že první problém by bylo, tak půjde podjet. Tak u našeho baráku ne. Tady mě začali pronásledovat přesně dneska. Tak. Jo. Ček. Jaký ček? Tady jsi v Americe, vole. Taky downtown. Sorry, já jsem zvyknutá. GG, Alkana. Tak Nick je mrtvá, hoši. Tak Nick je mrtvá, hoši! No tak, tak to je bouračka, tak Nick je mrtvá, chlapi. Nick je mrtvá, tak to je bouračka jako kot. Barney, ček, prospinkal jsem se. Máme problém, jedno z našich aut se stalo vrtulníkem. Jaký auto? Asi GLSo. Jakoby... Máš místo? Jimmy, pojď sem! No to nejdu. Počkej, druhá strana, kurva. A jo, pičo. Jo, vole. Jak se jako stalo vrtulníkem, vole? Ty jsi Barney. Já jsem usnul, víš? No, vím, ale tak... Kousek. Dík. Pěkně. No málo. Pěkně. Tady jsem. No. To je víc a víc nasrač to auto, to je úlet. Mhm. Já jsem si říkala, že co se děje, ne? Dobrej, no. Jau. Ty kokos. Pěkně, no, jste v pohodě. Ty Barney, kde seš? Nebyla to taková šlupa, jsem aspoň viděl. Nebyla, no. Ale mám auto nasrač jenom do Andru prvně. No, tak jenom do Andru. Nasrač Andru. Jojo. Hej, Barney. Ano. Kde seš? GTR-ku, na GVH-čku. Já musím vyřešit nějak ten vrtulník. No to já ti nevyřeším nějak, že jo. Na to já jsem takzvaně malej pán. Jo, já chápu. Ale mě zajímá, jak mám postupovat, když se z nich stal vrtulník, jak mám ošetřovat. Nebo šetři. Vrtulník. Mě se táčí, jak je to rozjebaný. A za to já jsem nemohl. Proletěla ses? A ani ne, pohodička. Jenom do sloupu jsme to zaparkovali, no. Já ne, já jsem spal. Padni to na mě, hej. Jasný, to tam zaparkovalo sama. Že to jede, ty vole, jak je to rozmrdaný, že? No, podo. Mně chybí můj Nissánek. Však si ho tam vytáhni na garáž, nech ho opravit, ne? Odtáhnout na garáž. A jo, ono je na autovce, že? No podle mě, já nevím, kde je. Musí být na autovce. No tak to GG. Vole, tak mě s tam bude muset někdo odtáhnout, no. Je. Yeah. Dobrý. Dobrý. Zdravím. Vinevíčko. To vole, kde? Opravit předpokládám. Já jsem si dovezl mechanika, počkejte. Mám levnější. Aha. To nepotřebuji to opravit. Strazil ženu, ty vole. Bo, ne, nestrazil. Málem. Málem. Opravíš mi to, ať mám levnější. Jo. Čau, Tomasi. Tak já tě mám Tomasi, ty ještě bude zlé. Možný, že mi to ukazuje, vole. Že ten Nissan můj má 92% normálně. Jakože, okej. Okay. Asi se ho nedostražkoval až tak moc, tak 8% za kolo. Máš Xbox nebo ho chci dát? Já jsem debil trošku, počkej. Já mám fakt to dobrý pohoda. Jaký tábek si asi vole ukradl mi vysní auto, vole, od té doby, co jsme byli, vole, zbyli, tak nás probujeme pro nás to je debílek, takže asi takový vykrupem budu ráno skruvený. Teda mě Barney, když tak tohle, nech to bejdeš tak. A mě nějaký admina ve spektu? Co ty, džumníku, vole? No co? Jo, tak je na odtahovce. To máš jako krásný to auto, to je škoda takovou krásku, tyhle, mít ten na okrasu, tyhle. Já bych hnedka uvěděl PDčku s tím.
To není špatný, jo. Dobré, co? Pěkný, pěkný. Pěkné, pěkné. Viděl bych si vzal nahned auto, no, mít bitcoiny, vole. Se pořídit, ne? Se pořídím pak. Teďka na tom brdám počkám, až budou takzvaně tak trošku slevy ve městě, vole. Máš to tu jinak. Dík. Co jsem dlužnej, nic, já vem jdem. Ne, vůbec nic. Dneska zadarmo. Říkám, že to je na mě, vole. Dneska budu. Sedíme se v baru. Jo, jo. Počkej, v jakým, kurva? No, na pláži. Na ty pláži, jak jsme se bavili? Jo, na ty pláži, jo, dobrý. Mám jet s nima. Jo, ještě ti ale trošku clomá zadek. Jo, to je dobrý, to už bylo. Jedem, zlatá. Jdeme se namrát, jak malý čokly. Pecka, jde v prdeli. Poslední 200 litrů. Vůčko nám chudne, vole. My chudnem. Hmm. Za chvíli budeme jak Bonnie a Clyde, víš, co to je? Ne. To byl takový film, to byly jako dva loupežníci, kteří se jako milovali a vykrádali spolu. A skončili na mizině? Ty kokot. Kurva do píči, jsi celá? Jakoby trošku jsem díl spinkal. Když tak čekám na svoji ženskou barnu, abyste toho baráku. Dobrý, já jsem byl kolem redline, a brz tam a vyjel a napálil jsem na něj, takže můžu znovu opravovat auto, pičo. Hej, pičo, ale to zapraví, opraví on, jeden zmrt. Aby ho vykropil jinak. Dobrý. Počkej, no dobrý, šéfe, ale rozmrdil jste mi auto. Tak to se omlouvám, chcete to zaplatit? Opravu. No tak byl byste hodný, jo. Barny. Tak pojďte tady do redline. OK. Tady to opravím. Dobrý, jsme se domluvili, že mi zaplatí tu opravu. Přímo v tom redlineu. Tady těch lidí je dneska do píči. Ano, docela raketa. Tak ukromně hlavních dveří. To není. Oh, musím se protáhnout. No, jebla jsem se do hlavy a tekla mi krev z nosu, ale co to bude. Opravit. Já. Tady pan vyjížděl z vaší autodílny a napálili jsme se. No, to je tady takový normální už. Je to 1500, jo? Tady fakt to ráno mě tady, tady. Tady díkuju, že se aspoň chlapa zaplatíte za svoji chybu. Jasně, nejpo. A příště dávejte bacha a rozlídnu se první, než někam vědu. Jo, to bych mohl. Tam tady je to pěkně na hovno zatíž. Nebylo by to úplně od věci, jo? Nebylo, no. Derpí to, no, če, derpí to. Nestavíme se ještě do Vůčka, abych si sebou vzala jídlo. Tam asi nebudou mít jídlo, či? Tam asi budou mít baru jídlo nějaký, ne? No tak uvidíme, doufám, že jo. Víš, co jsem zjistil? My jdeme v tom zadním kanclu, tak máme jenom slevy poukázky, já jsem si vzal od každý jednu. Já vím. Já už jsem je i rozdávala jednu. Fakt jo. Že měli jako potom slevu, co víš, znamená Emerald Euphoria? Vědnavce. Tak to netuším, hala. Já jsem používala ty klasické na jídlo a pití, ty černé. Je takhle. Dostanu taky slevu do Vůčka. Tady máte jeden poukáz. Jo. Já tam teďkon byl před 5 minutama. To je na jedno jídlo a pití zdarma. Ono je tam otevřeno? Tam jo, byl tam někdo, no. Jo, byl tam váš kolega. Je tam někdo, no, já jsem no, taky byl. Tak dobrý. Tak aspoň, že tam někdo je. Tak se mějte, děkuju za opravdu. Jo, chutná. Jo, tak naschledanou, ještě raz se omlouvám. V pohodě, naschledanou. Ceny nižší, však už jsme stěžovali. No, já si dělám zrání. Mějte se. Já to seru dneska, fakt. My měli být průhledný, ty vrata, vole. No, hlavně by tam nemuseli mít takovou zeď hloupou. Jo, to taky, no. Já se poseru. A ti jdou zmrdy, nevím, nějaký vymrdanci skurvení. Vyřešeno. Auto ok? Slyšíš mě? Jo, já jsem jenom si psal v hlavě něco, víš? Jo, dobrý.
ptala jsem se, jestli auto je ok. Jo, no co v pohodě. No, takhle a teď si to mohl vzít doleva, jakoby no, tam Jimmy. Byla cesta. Jimmy, pojďme otevřít auto. Tak tady doleva. To je tam úplně vzadu, ten bar? Mhm. No to je úplně nový nějaký, ne? Asi jo, já vůbec nevím, jestli to je vončo. Necháme to asi zaparkovaný tady, či? To asi nebudeme jezdit s GTRkem tam. Nebo chce, aby no, tady to ne. Ono je jako kusek odsaď přímo parkoviště, ale tak to je asi jedno, ne? Hej, tady mě chce zmlátit nějaký avatar, no. Chlapi, pomožte mi. Avatar? Nevím, tady prostě avatar mě chce zmlátit v tom baru, pomož mi. Já už tam jdem. Běžíme. Počkej, jste tam v tom baru? Tohle je Kája. My jsme tady. Zadarmo. Tak na to mluv. Baví mě ty stream sniper chat, baví, baví moc. Jo, pozorujeme jaká konina, vole, to... Prosím? Na ten avatar, co tam stojí. Avatar? Jaký avatar? Avatar. Kolik to stojí? Čau, čau. Klasicky 4000, VIP 12. Tak dáme klasiku dvakrát na mě fakturku. Dobře, u tomu to dáš? Můžu poprosit ruce, aby se vás mohli prohodit. Já si ještě hodím věci do auta, no vlastně. No tak počkejte, tak já si dám taky do auta, mám zbraň. Jestli mi hodíš klasiku. OK, cool days, OK. Hodím si to k tobě, jo. Nedělá, vole, nebo postřílem, přidám ta. Musí to auto jí opravit, vole, protože debil neví červená, co je. Někdo tam asi není problém, jako mi bych řekl. Kamo, ty fyzlo, já jsem klidně prodriftil, oni se dělali, říkám, tak mám k ním jet a říct, jakože to se nestalo. Po pátý už dneska, po pátý, chápeš, ale? Tak jo, on chtěl za tebou, já jsem řekl, to nešel, nebo skončíš ještě hůř, ty vole. Jim, pojď se, prosím. Ještě ne, vytrž. I nůž tam musím dávat? Ne, asi jo, radši, když půjdem do baru. Počkej venku. A náboje tam dej všechny, ne, jenom jeden. Jo, všimla jsem si, no. Tak a jinak mám jenom taser u sebe. Taser asi v pohodě. Střílet dneska, při sambou budu. Tak jdem. Pojď, já to budu šutit. Jo, můžu šutit to, já si to nebráním. Komolo, si s tím asi zajet i na pláž. A to necháme tady, to je jedno. Zdravíčko. To je jedno, já asi jakoby toho fízla si ho zavolám místo, tam mě bude řešit a vrátím všechny věci a půl v klidu ven. Pěkně nech si, takže budeš joinovat, jo? Protože to je ten, vole, chodí do těch měst a povídá si s Hoodem, Twitch, teď nevím. Jo, gang unit. Tak jo, pánové. Vyprázdnili jsme si kapsy, yes. Dobře, tak vám napadku. Mám to zatím jet a dojdeš nám to tady. Kolik vás je, prosím? Tři? Dva? Dvakrát VIP, dvakrát klasik? Dvakrát klasik. Dvakrát klasika prohode, já. Víš, jsem to vyřídil, už jsem ho mrdl do vody. Hej, Barney. Ano. Kde až parkuješ? Tamhle to červený auto vzáru. Jaj. Jsem tady máte, já vás ještě musím prohledat, prosím. Počkej, nám to zaplatíme. Jo, jo. Čumbo, je tam. Jo, dobrý. Takže... Já jsem nechtěl tahat to GTR-ko na tu pláž. Jaj. No. Rozumný. Už dobrý? Podívej se tam na to. Jo, dobrý. Tak jsem proto bych to nechtěl dělat. Dobrý den. Můžete jít? Děkuji. Tak můžu jít? Prosím. To je v pohodě. Ručku, vítejte u nás. Já vám dám na ramek a jenom jestli si pak opravdu. V pohodě, já nedopadnu, jak to žena. Prosím? Jo. Ještě se kopnu ten papír, tak vám něco napíš. Kamon, nepíš mi, že jsi u nás kartou, mě to uprdele. Vole, kurva. Já tam jedu. Křeslo? Ale já nejsem ve španělském kartelu. Já jsem ve vokně. Tak jo, děkuju. Hej, to je ten avatar, Barney. Tamhle ten, jo. Kus, garáž je tam. A co ti otravoval, nebo co? Mě merdl, vole. To nevím, měl bych opravit ty okna. Mm-hmm. Ty opravím za chvilku. Tak se, a proč ne, nevyřeší jsem... vrachenzí, vole? Já jsem to vyřešil, jsem ho skladil ve vodě. Je to pro hosta, pro hosta, to vyramoval někdo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Až jsou udělali policajti? Milá slečno, dáme si dvakrát pivo pro mě a pro moji přítelkyni. A cože se dáte? Dvakrát pivo. Jak to pivo zrašilo, ale jako jaké máte pivo? Dobrý, už mám pick-up, máte problém, Jacob. Nemáte pivo. Tak to dá. Ano? Máme jakoby míšaný drinky. Ne, dobrý, já nic koupím. Klasický drinky. A nemáte třeba Sex on the Beach? Ano, máme. A ty si dáš to zlato? No to samé. Takže dvakrát Sex on the Beach. Dobře.